Dobrá otázka. Odvaha je vůbec dělat stavařinu. Odvaha je vůbec něco stavět tady v legislativním prostředí České republiky. Takže já si myslím, že už vůbec kdokoliv začne se věnovat ty stavební branži, tak je to neskutečný hrdina. Takže to je za A. Jo. Za B odvaha je pouštět se do nových věcí, jo, pouštět se do nových technologií. Člověk odvaha je nedržet se nějakých zaběhnutých stereotypů. Jo. Odvaha je i na těch projektech využívat mladý lidi, mladou generaci, která do toho dává nějaký náboj, dává do toho nějaký novinky technologické prvky nový a tak dále. Tak to si myslím, že je odvaha. Samozřejmě u těch projektů to strašně závisí na tom, jestli pracuju pro někoho, anebo vlastně si dělám svůj vlastní developerský projekt. Developerský projekt je vždycky nějaká odvaha. Koupím nějaký pozemek, tam něco vymyslím, musím to prodat, musím to zrealizovat. Je to nějaká odvaha. Jo. Pokud dělám pro toho investora, tak tam vidím odvahu, že musím s ním jít do křížku u věcí, s kterými nesouhlasím. U věcí, které jsou nerealizovatelné. U věcí, které si ten investor prosazuje a nedává to hlava a patu. Nemá to smysl. To je zase druhá odvaha. Nejkrásnější na stáži je zkušenost. Nejhorší na stáži je zkušenost. To je takový slogan, který já používám, protože čím jsme starší, tím více využíváme tu zkušenost a možná nám více chybí ta odvaha. Čím jsme mladší, tak tím tu zkušenost nemáme a jdeme do těch věcí, kterých bychom se asi báli. Takže zkušenost samozřejmě je vždycky dobrá věc v té naší stavební branži, protože z toho čerpáme a eliminujeme ty průšvihy, které tam mohou vzniknout. Jo. Ale vždycky je dobrý mít vyváženost vlastně zkušených lidí a takových těch mladých průkopníků a pak to funguje skvěle.